Rumunska, Bulharska, Polska, nebo Slovenska, alebo sú to cudzinci asi nečasté v mesiaci z Ukrajiny. A to je téma kľúčová rola, keďže nemá také sociálnych vecí sa za posledné dva roky zvýšil takto. Housenci na Prachaticku se lidé připomínají upálení rodáka Jana Husa před 604 lety v Kostnici. Na výzvy návštěvní tmě expozice pro děti a právě jeden je určený způsob.